videa a v dnešním videu budem dělat, prostě si projedeme metro. Nemám ještě úplně všechno jako postavený, tak jo, teď jsem dělal novou linku, tak si aspoň projedeme. Nemám ještě postavenou, ale projedeme si ji, no. Tak už nám to jede. Tak, tohle to je první stanice. Si jdem dolů a máme tady takzvaně jako první patro. Tohle jede... Jo, tohle jede do depa, to vidím. Tak jedem. Next station. Desert Plains. Tak. Tak. Desert Plains. Jasně, jasně, jo. To vypadá nějak takto. Zase tím novějším stylem. Tady v okolo je to, to tak ale je i u normálního metra. Jo, já teď potřebuji stanici Dirt Plains. A to je na Susan Bay. Tak to ne. No. Tak. Tak, jedeme. Tak. Pak si ještě projedeme dvě linky. Jedna čtyřstanicová a jedna tří. Tak. Next station. South Sand Bay. Interchange station for the line 2 southbound. Tak. This train will be changed to the line 1 northbound to Desert Plains. Tak. A potřebujeme do vestibulu. Ten je tady. Tak. Já půjdu sem, ale já nevím, jestli jsem na správné straně. Jo, jsem na správné straně. Tady na té straně. Za kolik to jede? Jo, tak asi jedem, no. Tak. Next station, Plains. Interchange station tak. For the line 3 southbound. Ale tohle už je konečná, takže teďka si půjdeme... Jo, teď nám to ještě přijelo. Má to čtyři stanice. Teďka budu tu druhou, tu čtvrtou. Linku. Next station, Dirt Plains. Tady tu znáte, já jsem vám to chtěl jenom ještě ukázat na druhé straně. Tady tam je přestup na tu druhou stranu. Ten vám ukázal, ne. Prostě, dekorace budeme tak jako soudit, ne jako, ale dekorace si ukážeme později. Jo, ano, jezdí nám to přes stanici. Jo, to je právě ta třetí linka, tou taky tou teda čtvrtá, tou taky pojedu. Next station, Magic Plains. This train will be changed to the line 3, northbound to Plains. Jo, jsme si mohli ukázat další linku. Tady kdy vidíte, za kolik nám to jede. Tady za minutu nám jede třetí. No. Takhle vypadá stanice, tady vidíte opravdu, že narušu, že to má čtyři stanice. Tak. Teďka půjdeme tady na tu stranu, tady vidíte, že
To ještě není dostavený. Next station, Hot Boy. Next station, village number 3. This train will be changed to the line 4 northbound to ZA Magic Plains. Tady jsme teďka dorazili na konečnou. Jo, můžem. A tady takhle, no to je teda zatím naše metro. Odboj bude zase... Next station, Outplayed. Takhle. Já jsem tady na hotboji. Projedeme si tu trasu ještě takhle jako jednou z té druhé strany, abyste věděli, že fakt to nemám jenom na jednu. Next station, ZA Magic Plains. No, to by byla asi celá tak jako trasa, takhle to vypadá na tom rally dashboardu, jestli vám to můžu ukázat. Tyjo, já vám pak ukážu, jak vypadá celý ten procesor. Tolik mám stanic, kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stanic mám. A 4 různé linky, tramvajové trati nemám zatím žádné. Jo, já jsem nezapočítal tady tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak jenom 9, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak 10 jich je. No, takhle vypadají ty linky, mám jich fakt hodně. Osm linek tady mám, aby mi to tady celý jezdilo. No a tohle už by bylo asi celý. Já se s váma loučím a zatím čau. Nejsem vidět, tak takhle.